Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové, milé studentky, milí studenti. Děkuji moc za pozvání do krásné kaple a ráda vidím, že jste ten extrémní rok, jak říkala paní kolegyně, zvládli skvěle, absolvovali jste svoje studium, učili jste se se svými učiteli češtinu a řada z vás došla i k certifikátu, který se dneska odnesete. 3 měsíce ve 3, 2, 1, 2. Byla to legrace a zajímavé, ale nebylo to lehké. Perfektivní verba, genitiv plural, maskulinum animatum, nelíbí se nám. Proto jsme šťastní, že máme nejlepší učitelku. Ona upekla dort, byla v knihovně a šla na party s nám. Děkujeme učitelky a univerzity za super pomoc. Čeština je těžká, ale s vámi je to docela lehké. Děkujeme. A já bych chtěla taky moc poděkovat za velkou toleranci a respekt, který v naší třídě fungoval. Za vaši výbornou práci celý semestr. A za přátelskou atmosféru. Ti lidi spolu studovali. A ti lidi spolu taky žili a kamarádili i po lekci. Takže my jsme třeba slavili aspoň 6x narozeniny. Kolaudovali by, chodili spolu na pivo a měli se rádi. A já myslím, že na ten společný semestr nikdo z nás nezapomene. A já vám všechno děkuji. Když začínal jsem studovat češtinu tady na Karlově univerzitě, myslel jsem si, to nebude lepší. A hodně musíme studovat. Tak to bylo, i to bylo. Ale nemyslel jsem si, že si už hodně se baví, že si najdu nových kamarádů, kamarádek, že budu počalovat naši školu s můj druhý domov. Dnes nejen mluvím a rozumím lépe česky, ale lépe rozumím i české kultuře. Tato třída byla úžasná, tento semestr jsme si všichni moc užili. Vytvořili spolu tak úžasnou partu, společně taky se studenty 6týdenními, které jsme měli 2 vědy, tak ti také zapadli do této party a já doufám, že vaše přátelství bude pokračovat i nadále. Přeju vám hodně štěstí ve vašich dalších životech a vím, že jste smutní, že tato krásná jízda končí, ale jenom vám chci připomenout, že končí jenom A2. Jo, tak ještě B1, B2, C1, C2, C1. Nejdřív bych chtěl gratulovat všem studentům s dokončením kursu a taky velké díky všem učitelům univerzity, protože máte hezkou a skvělou školu. To není, myslím, že komplimenty je opravdu tak super. Taky obzvlášť bych chtěl gratulovat a taky poděkovat našim učitelům. Chtěl bych říct něco za naši třídu. Velice děkujeme za skvělý kurz štěstí, které jsme měli poslední jednu měsíců. Tato úroveň určitě nebyla jednoduchá. Byla to dlouhá cesta, ale díky našim učitelkám, paní Suzaně a Karolině, jsme ji zvládli. Paní Suzano, to smí si budeme pamatovat, jak byly vaše lekce zábavné a interaktivní. Vaše pěkné obrázky na tabulích. My jsme mluvili, jaký je rozdíl mezi zábavnou popaxí, vzpomenoucí a zapomenoucí. Taky pak je to dělitost, když se neustále ptáme proč. A samozřejmě
já mluvím, lidé na ulici. A samozřejmě váš ekologický životní styl, když jsme mluvili o životní prostředí. Tak se ještě jsem asi. Na to jistý dobání. Učíte jazyk je jedna věc, ale to, že otevřete oči, uši a srdce pro to všechno, co je kolem vás, je moc důležité. A já jsem vlastně to tenhle semestr nedělala, protože jste to dělali vy všichni spolu. Přijďte studovat. Se stane součástí velké rodiny. Jsme vděční nejen za bohaté znalosti, za zajímavé lekce a laskavý přístup ke všem. Jsme taky vděční za to, že se ve zde u Joku, tady, cítíme bezpečně a inteligentně. Kdy každý má před svou svou vlastní cestu a my dnes přijeme, aby se jim splnil každý sen. Aby štěstí bylo vašim dobrým kamarádem a abyste kdekoliv s láskou vzpomínali na dny, kdy jste se tady učili. A všem učitelům od srdce přejeme hodně zdraví, štěstí a ať vás i nadále inspirují studenty s různými cílmi.